Rozdíl mezi pokrovými seancemi, jak je známe z filmů, kde diskrétní prostředí podtrhává absolutní ticho nebo maximálně nevtíravá salonní hudba, a dnešním pokrem je v skutku propastný. Už se nepodvádí taháním esa z rukávu. Dnes se podvodníci snaží nabourat internetové herny. Reportáž Petra Bílíka nám představí prostředí, kam, pěkně prosím, vstupujte jen tehdy, když pokr fakt umíte. Staré pravidlo říká, že pokud do 10 minut nepoznáte, kdo z hráčů je určen k oškubání, pak jste kafkou vy. Za každým usednutím k hracímu stolu je touha, vášeň a pokušení. Touha po úspěchu, vášeň pro hru a pokušení riskem získat rychle velké peníze. Každý den usedají po celém světě 100 000 hráčů a oddávají se nejprestižnější karetní hře – pokru. Pokr nejen probouzí všechny tyto emoce, ale má ještě jeden trumf. I úplný nováček může porazit nejlepší hráče světa. Určitě se může stát v pokru, že člověk, který tomu pokru rozumí míň nebo nerozumí tomu skoro vůbec, že může se stát, že vyhraje nějaký turnaj větší. Lukáš Paštika Didek, jeden z našich nejlepších hráčů, dnes také usedne k hracímu stolu. Průkopník pokrového hraní u nás změnil v roce 2003 svou zábavu při zaměstnání na regulérní práci na plný úvazek. Noci tráví v kasínech, kde vysává z ostatních peníze a přes den spí. Ubírský život, dalo by se říci. A ostatní hráči opravdu často přiznávají, že jim u stolu pije krev. Já jsem třeba takový, že docela dost prudím, ale to o mě lidi samozřejmě vědí, takže snažím se vyvolat na tom stole nějakou bouřku. Pokr už nevypadá jako dřív. Tiché, zakouřené kluby s gentlemany ve smokingu nahradili hráči v tričku s kšiltovkami, s iPody na uších nebo s černými brýlemi. I samotná hra se změnila. Namísto klasického 5karetního pokru se už několik desítek let hraje varianta zvaná Texas Hold'em. Za neustálého zvuku cvakajících žetónů se hráči u stolu baví, vtipkují nebo se urážejí. Vše pro vítězství, vše pro rozhození soupeře. Jsem lepší samozřejmě. Jsi lepší, jo. Tak samozřejmě jsem lepší. Tak to je šílený. Existují hráči, kteří si berou různé doplňky. Někdo jsem dokonce i viděl na fotkách, že má na hlavě čápa nebo krokodýla. A spíš na druhou stranu zase existují takové rituály, třeba známý český hráč Lukáš Němec si nikdy při hře neskřižuje nohy pod židlí, aby neměl smůlu. Ke stolu může zasednout prakticky kdokoliv. Stačí zaplatit vstupní poplatek, takzvaný bájn, a pár stovek se může přeměnit na slušný balík peněz. Zatímco třeba v šachu v podstatě nejde, aby amatér porazil velmistra, v pokru to díky jisté úloze náhody možné je. A pro popularitu pokru neexistuje nic lepšího, než když úplný amatér oškube ostříleného hráče. Excelentně to předvedl v roce 2003 Američan s příhodným jménem Chris Moneymaker, český výrobce peněz. On se zúčastnil turnaje s bájnem, řekněme, $39 a vyhrál 2,5 milionu. Takže to byl další okamžik, kdy došlo k takové medializaci pokru a v podstatě se událo to, že v Americe začali hrát pokr. Paštika doufá, že si dnes večer při hře také přilepší. Vstupní bájn sice představuje rovné 3 000, ale pokud vyhraje, má jistotu, že neodejde s částkou menší než 150 000. Slušný výdělek za jediný večer. Aby ho získal, musí počítat nejméně s 8-hodinovou šichtou, možná i delší. Udržet po celou dobu maximální soustředění nebude jednoduché. Pro mě třeba odehrát nějaký takový ten velký turnaj je opravdu veliká práce v tom smyslu, že jsem naprosto fyzicky i psychicky vyčerpaný po každém tom dnu, který se odehraje. Ty turnaje jsou většinou vícedenní. Hráč po celou dobu nesmí polevit v soustředění. I když ve hře hraje roli i náhoda, zůstává pořád mnoho způsobů, jak hru ovlivnit ve svůj prospěch. Propočítávání kombinací a pravděpodobnosti, sledování soupeřů, jejich chování, jejich sázky, blafování a tak dále. Zkušený hráč dokáže vyhrávat, i když mu zrovna nejde karta. V podstatě ta hra se dá hrát i bez karet, což vlastně dokazuje norská hráčka Anette Oberstadt, která v jednom takovém pokusu, kdy vlastně hrála online turnaj a byly jí vlastně zaslepený karty, aniž by ona viděla, jaký karty má, a hrála v podstatě jenom na pozici a řídila se sázkama, který spoluhráči na ní sázejí, tak s těma kartama, který ona neviděla, byla schopná ten turnaj vyhrát.
Paštika sice svoje karty vidí, ale základem pokru je odhadnout ty soupeřovi. A právě tehdy přicházejí na řadu poznámky, které mají vyvést soupeře z klidu a na základě jejich chování odhadnout, co mají v ruce. Pěkná krysa. Gratulace tobě, ty vole, jsi to tam dala quickly, ty vole. Nebo jsi si tak zoufalej a potřebuji si vydělat, vole, nějaký peníze, tak to řekni, já tě dám, vole. To je kádr, ty vole. Já tě můžu se vyřešit, vole. Není divu, že slabším hráčům dokáže lézt celkem spolehlivě na nervy. Lidi, kteří mě nemají rádi, mě v podstatě nezajímají. Jo. Lidi, kteří mě znají, tak vidí, že jsem úplně normální člověk, úplně v pohodě kluk, takže... Ale samozřejmě ty lidi, kteří tohleto o mě říkají, že jsem takovýhle nebo makovýhle nebo jiný nebo tohle, tak to je prostě to, že ty lidi samozřejmě toho pokra nehrajou dobře, myslí si, že ho hrajou dobře, když jim to někdo řekne, tak se prostě urazí. Jako hráče pokru se jeho měsíční příjem pohybuje řádově ve 100 000. Onlineové herny na internetu umožňují hrát i několik turnajů najednou. Mnoho skvělých hráčů dokonce jinak ani nehraje a přestože vydělali miliony, nikdo neví, jak vypadají. Paštiku naopak nikdo nepřehlédne, ale teď po 8 hodinách je jasné, že si dalších 150 tisíc na účet nepřipíše. Jako upír dnes večer selhal, ale jen co přijde další noc, vtrhne znovu k pokrovému stolu. Vždyť je to přeci jeho zaměstnání, docela normální rachota.